21 hodin. Hezký večer, vítám vás u zpráv. V Praze vyvrcholila série demonstrací, které probíhaly v několika městech proti účasti komunistů v krajských radách. Na Václavském náměstí se sešly zhruba 400 lidí. Organizátoři akci symbolicky načasovali do takzvaného Palachova týdne. Další pak plánují na konec února. Budeme dělat osvětu a budeme tlačit na demokratické strany, že s komunisty nemají spolupracovat. Kdyby toho nebyli schopni, tak asi přikročíme ještě k dalším krokům. Této kritice nerozumím, protože odporuje ústavě České republiky. A to znamená, že vychází z toho, že někdo nemůže vykonávat funkci kvůli svému politickému názoru, což je z pohledu listiny základních práv a svobod nepřípustné. V Pražském národním domě na Vinohradech se pak sešli odpůrci současné vlády. Chtějí, aby byla sepsána nová ústava a změněn politický systém. Například poslance nebo starosty chtějí volit přímo. Vystoupili tam představitelé Holešovské výzvy, senátor Tomio Okamura, poslanec Vít Bárta nebo ekonom Pavel Kohout. Alžírská armáda ukončila osvobozovací akce v plynárenském podniku na jihovýchodě země. Vojáci zneškodnili 11 zbývajících radikálů. Ještě předtím ale útočníci zabili posledních 7 rukojmích a neúspěšně se pokusili podnik zapálit. Celkem přišlo o život 23 rukojmích a 32 teroristů. Osvobodit se podařilo bezmála 800 lidí. Výměnou za rukojmí požadovali radikálové ukončení mezinárodní intervence v Mali a propuštění 2 teroristů odsouzených ve Spojených státech. 25-letý útočník ohrožoval pistolí dlouholetého vůdce turecké menšiny v Bulharsku. Stalo se to při sjezdu Hnutí za práva a svobody, které je v zemi hlavním obhájcem zájmů turecké menšiny. Díky zákroku pořadatelů a policie se útok obešel bez zranění. Podle policie u sebe měl muž kromě pistole i 2 nože. Motiv útoku, ke kterému došlo v centru hlavního města Sofie, zatím není znám. Šéf baletu moskevského velkého divadla Sergej Filin je po pátečním útoku kyselinou ve stabilizovaném stavu. Čeká ho ale další operace. Lékaři zatím nechtějí říct, jestli ruský umělec přijde o zrak. Na Filina zaútočil maskovaný muž, který mu tvář polil žíravinou. Za úmyslnou těžkou újmu na zdraví mu hrozí až 8 let vězení. Velehrad na Uhersko-Hradišťsku se rozloučil s plukovníkem Vladimírem Maďarou. Odbojář, válečný veterán a politický vězeň zemřel před týdnem. Bylo mu 95 let. Červený výsadkářský baret na rakvi a u ní čestná stráž. Do velehradské baziliky se s plukovníkem ve výslužbě Vladimírem Maďarou přišli odpoledne rozloučit stovky lidí. Čeho jste si na ně máš? To je vlastenectví a to, jakže šel vůbec do zahraničí armády bojovat za tuto republiku. Radost se podívat, jak naši chlapci srostli s účelnou anglickou výzbrojí a výstrojí. V Anglii se tehdy také setkal s výsadkáři Kubiša, Gabčíkem a Balčíkem, kteří v květnu v roce 1942 provedli v Praze atentát. Vladimír Maďara se účastnil jejich výcviku a přípravy, pořizoval i jejich fotografie do falešných dokladů. Takto na Heydrichovi atentátníky vzpomínal před kamerou České televize. Charakterem výborně, odvážní, veselý, skutečně plnili úkoly kamarádi. Jemu v odletu do Československa zabránilo těžké zranění při cvičném seskoku. Vrátil se až těsně před osvobozením. Při tajné misi pomáhal zajistit archivy německého gestapa v Praze. Po válce strávil 3 roky ve vězení a dalších 15 v ostravských dolech. Rehabilitace se dočkal po pádu komunismu. V Uherském Hradišti předsedal Svazu bojovníků za svobodu. Obřadu v bazilice uložili rakev z ostatky Vladimíra Maďary na místním hřbitově tady v jeho rodném Velehradu. Luboš Dostál, Česká televize. 5 minut po 21. ze zpráv vše. Hezký večer.